Takže doufám, že omluvíte naše případné nedostatky a jo, jasně, ano, ano, všestranně se rozvíjíme, že jo, předsedo, říkal jsi to tak, ne? Takže ještě jednou hezký večer, potom bude následovat diskotéka, tady v taky můžeme rozdělat. Diskotéka tady pod vedením Černého klauna, takže doufám, že se budete hezky bavit a máme pro vás, pro každou dámu samozřejmě, připravenou takovou maličkost. Ještě jsem vlastně chtěla podotknout, abyste si povšimli tohoto stolu, který není obsazen. Na začátku je košíček. Košíček, takovej malý košíček. To je jedno, že jo, každý to všimný. Ano, všimný, ano, to je teda. Druhá část a prostřední je takové to štěstí, dřív bylo za korunu, bohužel, za 10 už nyní. A to poslední, na poslední stůl, to je pro vás a zadarmo. Tak já myslím, že to je nejoblíbenější, takže kdo budete chtít, vemte si cokoliv, kolik toho chcete, jakkoliv s tím naložte. No a teď já budu zdržovat a začíná pod vedením tady Klauna Rájde. Tak šup, no, jste z toho nervózní trochu, ale... Oh.